Takže já jako starosta obce Tučín bych chtěl vzkázat takovou malou věc, a to, že pokud teda je nějaká civilizace právě nahoře a chtěla se někdy v budoucnu přijet do Tučína podívat, rádi uvidíme, rádi je přivítáme, a protože Tučín a lidé v Tučíně rádi žijí a baví se, tak posílám teďka do vesmíru i krátkou písničku, právě takovou tučínskou hymnu, která je pro ně vlastně na uvítanou. Vítáme vás, vítáme vás v našem Tučíně. Ohoho, vítáme vás, už tom zase spolu lítáme. Přijíždím po cestě třetí třídy, přede mnou cedule Tučína. Není snad na světě jiné díry, než je ta naše krásná dědina. Zdravíme z Tučína na všechny galaxie. Jestli nás slyšíte, ozvěte se nám. Já jako mladý včelař z Tučína bych vás chtěl pozdravit a zeptat se, jaké máte u vás vztahy ke zvířatům a všelijakým těm tvorům. Vzkazuju mimozemským civilizacím, ať nás nechají na pokoji, my jim taky neublížíme, užíváme si tady života po našem, chováme krásný zvířátka, tady ty koníky, co jezdí za mnou, a doufáme, že kdyby se náhodou tady někdo z vás zastavil, takže nás budou mít rádi tak, jak máme rádi my tady ty koníky. A necháváme tady koníkům všecko prostě na přemýšlení, že mají větší hlavu jak my. Hej, Angroš! Vážení spoluobčané, vyslechněte si jednu zprávu. Pana Pramel za Alta Bramek Šát, pana Jitnes Přetýňák, pana Jinec, Pokinkřit, MS, ani. Tváří slunce pálí, svých očí prší, hlas tvůj je píseň v dáli, co hrá si z duší. Jsi touhou hvězdo jasná, jsi růží, jsi tak krásná, jsi vánkem v žáru léta, jsi můj krásný sen. Je milý mimozemšťané, já vám zasílám krásný pozdrav tady z malebné vesničky Tučína, což je někde uprostřed naší krásné Evropy. My se tady dokonce docela dobře užíváme, zajímalo by mě, jak jste na tom vy, jak jste na tom ve vztazích, v sexu, a nejvíc by mě asi zajímalo váš názor na nevěru a na monogamy a podobně. A nevadilo by, kdybyste se tam třeba někdy zavítali podívat, které si skutečně jste.
ale na oplátku byste nás mohli vzít k vám a ukázat nám váš způsob života, rodinný způsob a podobně. Myslím, že byste se možná tady zděsili některých lidí, protože sexuální náruživost některých jedinců je tady opravdu překvapující. V tom nekonečnu si myslím, že tam život je dál. No a těm, co jsou tam vlastně nahoře, ty tam jsou, tak bych chtěl vzkázat, že tady na zemi je krásně. Tak ať se za náma přijedou podívat, nebo přiletí podívat. O dobrým samozřejmě. Protože pokud ve zlým, tak se myslím, že se dokážeme postavit. Musíme se postavit. Ale pokud to bude doopravdy dobrým, protože si myslím, že na zemi jsou vstřícní lidé, tak se stavte. Naučíme se společnou řeč nějakou. Tady u ohýnku třeba, u špekáčku. Tak prostě bych je chtěl pozvat, nevím, jak to je u vás, ale tady je fakt krásný.